hodí, hasi, hele! Janoš ti hodí! Zachrání, jdeš na putí! A vytáhnou! Vytáhni! Já bych jí dal takhle, ne? Janoš, nehoď! Ale nebude, ale hele. Bylo to hezký, jak ale se, bylo toho dost. Jak se říká, nejlepší přestat. No, každá pohádka jenom končí, hele. Zazvonil. Taky dík. Ježíši, kluci. Kde jste se tady? Něco, máš žádný houpací křeslo doma, jo? Jo. No tak to určitě, hele. Tak si to užijte. No, taky. Díky. No, Jardo. Kluci naši milovaní. No tak, jo. Teda. Jarouši, teď no? Už to bude dobrovolně, jo? No teď už dobrovolně, ale profesionálně. Ježkovi oči. Tak jsi z toho dožil, tyhle. No, ještě dobře. Ale kdyby tě zítra švihlo, tak už to jednou, jsi v důchodu. Tak užívej. Letí tou spolupráci a co? Díky moc, kluci. Příště, všechno tě kluci. No jasně, hele. Taky. Děkuju všem. No a co k tomu dál? Všem vám moc děkuji a co teď? No, to už, tak se zbalá vypadní. To už tak vypadá. Tak nevím teďka, kam bych Je to mokrej hasič, konečně mokrej hasič. Stačí. Zazvoneš výhod. No, ještě ne. No tak, nevím, tak vás zvupej na nějaký pivo, na nějaký občerstvení. Musíme vyvalit teda sudy a všechno. Tak. No! Ale až to je jedno. Je tam příjem? No, kamery ne. Pepe a s tou letěli jsme se na základnu a jsme v pohotovosti
a se všema se loučím a všem děkuji za přízeň. Ze 141 na příjem. Ještě si nerozumím a taky přemýšlím, ale by to děkuji.